tato videjko bude také trošku akčnejšie. Najskôr sa ale pozrieme do lesa. Tak, tu nám už chodia nejakí piráti, s ktorými môžeme vlastne bojovať. Tak, ale najskôr sa pozrieme do lesa, pretože tam budeme musieť vykopať poklad. Tak, aké sú pokyny? Pozrieme sa na pokyny. Kde je tá mapka? Tu je. Tá nám ukáže cestu. Musíme len sledovať vlastne tieto kroky. Ako sa zdá, môžu to byť tanečné kroky, ale sú to vlastne kroky k mapke v tomto lese. Že si zoberieme tento kvietok. Tak. Takže teraz doľava. Doprava. Zase doľava. Tak, za chvíľu tam budeme. Dozadu. Ešte raz doprava. Doľava. A dozadu. Trošku komplikovaná cesta. Ale už sme ju zvládli. Tak, prečítame si tu, čo je tu na destičke. Tu vidíme X-ko. Legendární ztracený poklad ostrova Mýlí. Tento dokonale vyprodukovaný kus historie ostrova již potěšil tisíce rádoby pirátů a jejich rodin po několika generací. Však pamatuj, na tomto ostrově jsou i další piráti a tento poklad patří všem. Takže něco nech i pro ostatní. Zde leží poklad obrovské hodnoty, takže ho budeš muset vykopat, aby si tomu uvěřil. Financováno obchodní komorou ostrova Mýlí. To by nemělo trvat dlouho. Uběhly hodiny. Hej, myslím, že jsem na něco narazil. Ó, chlapče. Je to tričko. Není to moje velikost, ale je pěkné. No, myslím, že bych to měl zase zahrabat. Uběhly další hodiny. Tak získali jsme nějaké tričko. Našel jsem poklad ostrova Mýlí a jediné, co jsem získal, je tohle pitomé tričko. Takže piráti si s nás urobili trošku srandu. Tak a můžeme jít konečně bojovat s jednotlivými pirátmi. A je to hodně důležité. Budeme se muset naučit všechny odpovědi, aby jsme byli připraveni na souboj s mistrňou meča. Kterou musíme porazit, to je jedna z úloh. Jmenuji se Guybrush Threepwood a připrav se zemřít. Takže následující souboj nechám bez komentára. Kdysi jsem měl psa, který byl chytřejší než si ty. O, ano? Bouješ jako sedlák s vidlema. Už se bojím, už se třesu. Brzy budeš zdobit můj meč jako ražničí. Nejdříve s tím přestaň mávat jak s prachovkou. Kdysi jsem měl psa, který byl chytřejší než si ty. To sedí, ty zas jak raněné tele. Nemůžeš se rovnat s mým IQ, hloupý osle. O, ano? Vzdávám se, vyhrál jsi. Zastrova piráta může být zdraví škodlivé.
Jmenuji se Guybrush Threepwood a připrav se zemřít. Nemůžeš se rovnat s mým IQ, hloupý osle. Jsem pán a ty můj pes. Bouješ jako sedlák s vidlema. To sedí, ty zas jak raněné tele. Chováš se jako žebrák. O, ano. Můj kapesník setře veškerou tvojí krev. To sedí, ty zas jak raněné tele. Kam zmizel můj meč? Padej mi z cesty, nebo se prosekám sám. Také jste si všimnul, že všechny tyto cesty vypadají tak nějak stejně? Jo, když o tom tak mluvíš, tak ano. Je to ale jenom proto, že jsme asi unaveni. Jmenuji se Guybrush Threepwood a připrav se zemřít. Můj kapesník setře veškerou tvojí krev. Takže teď děláš hlavního uklizeče? S opicemi se mi mluvilo lépe než s tebou. Nejdříve s tím přestaň mávat jak s prachovkou. Bouješ jako sedlák s vidlema. To sedí, ty zas jak raněné tele. Nemůžeš se rovnat s mým IQ, hloupý osle. Určitě máš problém ho použít. Sakra, pěkný manévr. Padej mi z cesty, nebo se prosekám sám. Ještě poznamenám, že toto bude jmenuji se Guybrush Threepwood a připrav se zemřít. Budeme se musit naučit všetky odpovědi, aby jsme byli připraveni utkať se s mistrem meča. A tieto hlášky, tieto duely, kedy musíte kontrolovať nepriateľovi, napísal sám veľký sci-fi mák Orson Scott Card, ktorý napísal Enderovú hru a v tomto roku je vlastne vysielaná aj v kinách. Bola sfilmovaná, takže budeme pokračovať v dueloch. Brzy budeš zdobit môj meč ako ražničí. O, ano. Kdysi jsem měl psa, který byl chytřejší než jsi ty. Určitě tě naučil všechno, co znáš. Brzy budeš zdobit můj meč jako ražničí. Nejdříve s tím přestaň mávat jak s prachovkou. S opicemi se mi mluvilo lépe než s tebou. Jsem rád, že navštěvuješ své rodinné příbuzné. Bouješ jako sedlák s vidlema. To sedí, ty zas jak raněné tele. Vzdávám se, vyhrál jsi. Zastrova piráta může být zdraví škodlivé. Jmenuji se Guybrush Threepwood a připrav se zemřít. Bouješ jako sedlák s vidlema. To sedí, ty zas jak raněné tele. Tu jizvu, co mám na obličeji, jsem získal při krvavé rvačce. Určitě tě naučil všechno, co znáš. S
Slyšel jsem, že jsi prašivý donašeč. Takže teď děláš hlavního uklizeče? Strýčku, strýčku. Padej mi z cesty, nebo se prosekám sám. Jmenuji se Guybrush Threepwood a připrav se zemřít. Slyšel jsem, že jsi prašivý donašeč. Jsem pán a ty můj pes. Tu jizvu, co mám na obličeji, jsem získal při krvavé rvačce. Doufám, že teď už nebudeš zvedat svůj nos. Slyšel jsem, že jsi prašivý donašeč. Určitě máš problém ho použít. Tu jizvu, co mám na obličeji, jsem získal při krvavé rvačce. Doufám, že teď už nebudeš zvedat svůj nos. Kdysi jsem měl psa, který byl chytřejší než jsi ty. Už se bojím, už se třesu. Vzdávám se, vyhrál jsi. Co ode mě chceš, ty hnusný klacku? Jmenuji se Guybrush Threepwood a připrav se zemřít. Slyšel jsem, že jsi prašivý donašeč. O, ano? Nemůžeš se rovnat s mým IQ, hloupý osle. Určitě máš problém ho použít. Tohle je tvůj konec. Už slyším, jak ti kopou hrob. Takže teď děláš hlavního uklizeče? Bouješ jako sedlák s vidlema. Určitě tě naučil všechno, co znáš. Strýčku, strýčku. Padej mi z cesty, nebo se prosekám sám. Jmenuji se Guybrush Threepwood a připrav se zemřít. Tohle je tvůj konec. Už slyším, jak ti kopou hrob. Ani se nemusí namáhat. Já už mám pro tebe jeden připravený. Skončil jsi, spratku. Nemáš kam utéct. Takže teď děláš hlavního uklizeče? Chce se mi z tebe zvracet. Nejdříve s tím přestaň mávat jak s prachovkou. Ale já jsem ti na to našel už vhodné místo, chápeš? Padej mi z cesty, nebo se prosekám sám. Jmenuji se Guybrush Threepwood a připrav se zemřít. Skončil jsi, spratku, nemáš kam utéct. Už se bojím, už se třesu. Slyšel jsem, že jsi prašivý donašeč. Už se bojím, už se třesu. Tu jizvu, co mám na obličeji, jsem získal při krvavé rvačce. Jsem pán a ty můj pes. Už jsi dost dobrý na boj s mistryní meče. Sice už mi povedal, že už jsem dost dobrý na souboj s mistryní meča, avšak ještě potřebujem zjistit pár odpovědí.
Jmenuji se Guybrush Threepwood a připrav se zemřít. Aby som bol v tom súboji istejší. Slyšel jsem, že jsi prašivý donašeč. Ale já jsem to slyšel právě o tobě. Nemůžeš se rovnat s mým IQ, hloupý osle. Určitě máš problém ho použít. Skončil jsi, spratku, nemáš kam utéct. To máš pravdu, nejdříve musíme dokončit, co jsem začal. Tu jizvu, co mám na obličeji, jsem získal při krvavé rvačce. Doufám, že teď už nebudeš zvedat svůj nos. Chce se mi z tebe zvracet. Tvůj obličej vypadá, jako když už si to udělal. Strýčku, strýčku. Zastravovat piráta může být zdraví škodlivé. Jmenuji se Guybrush Threepwood a připrav se zemřít. Myslím, že už máme všetky odpovědi, které budeme potřebovat. Aj keď tie otázky, ktoré nám položí mistriňa meča, budú úplne iné. Nemôžeš sa rovnať s mým IQ, hloupý osle. Určite máš problém ho použiť. Aj keď odpovede, ktoré vlastne jej budeme odpovedať, budú tie isté. Chce sa mi z tebe zvracať. Tvůj obličej vypadá, jako když už si to udělal. Chováš se jako žebrák. Jsem rád, že navštěvuješ své rodinné příbuzné. Strýčku, strýčku. Padej mi z cesty, nebo se prosekám sám. Jmenuji se Guybrush Threepwood a připrav se zemřít. Chováš se jako žebrák. Určitě se ti bude líbit tak pohodlný život. Tu jizvu, co mám na obličeji, jsem získal při krvavé rvačce. Doufám, že teď už nebudeš zvedat svůj nos. Můj kapesník setře veškerou tvojí krev. Takže teď děláš hlavního uklizeče? Už nehodlám poslouchat tvou drzou hubu. Tvůj obličej vypadá, jako když už si to udělal. Ale já jsem ti na to našel už vhodné místo, chápeš? Ať je to hodně důležité. Jmenuji se Guybrush Threepwood a připrav se zemřít. Už nehodlám poslouchat tvou drzou hubu. Už se bojím, už se třesu. Slyšel jsem, že jsi prašivý donašeč. Ale já jsem to slyšel právě o tobě. Slyšel jsem, že jsi prašivý donašeč.
Ale já jsem to slyšel právě o tobě. Nemůžeš se rovnat s mým IQ, hloupý osle. O, ano? Už jsi dost dobrý na boj s mistryní meče. A je, ať je to hodně důležité. Jmenuji se Guybrush Threepwood a připrav se zemřít. Už nehodlám poslouchat tvou drzou hubu. Už se bojím, už se třesu. Nemůžeš se rovnat s mým IQ, hloupý osle. Jsem pán a ty můj pes. S opicemi se mi mluvilo lépe než s tebou. Jsem rád, že navštěvuješ své rodinné příbuzné. Lidé padají na kolena, když mě vidí přicházet. O, ano? S opicemi se mi mluvilo lépe než s tebou. Jsem rád, že navštěvuješ své rodinné příbuzné. Už jsi dost dobrý na boj s mistryní meče. A je, ať je to hodně důležité. Jmenuji se Guybrush Threepwood a připrav se zemřít. Lidé padají na kolena, když mě vidí přicházet. O, ano? Už nehodlám poslouchat tvou drzou hubu. Jsem pán a ty můj pes. Tu jizvu, co mám na obličeji, jsem získal při krvavé rvačce. Doufám, že teď už nebudeš zvedat svůj nos. Můj kapesník setře veškerou tvojí krev. Takže teď děláš hlavního uklizeče? Už jsi dost dobrý na boj s mistryní meče. Tak, ještě potřebujem dvě odpovědi. A je to hodně získat. Důležité. Jmenuji se Guybrush Threepwood a připrav se zemřít. Čiže. Tuto jednu. Kde je? Jakou tu nevidím. Aha, tu je. Už nehodlám poslouchat tvou drzou hubu. Jsem pán a ty můj pes. A ještě jednu. Myslím, že to byla tato. Chce se mi z tebe zvracet. O, ano? A když tak potom to svůj už půjdem bojovat s mistryní meča? Už si myslím, že to dám. Na obličeji jsem získal při krvavé rvačce. Doufám, že teď už nebudeš zvedat svůj nos. Chce se mi z tebe zvracet. Tvůj obličej vypadá, jako když už si to udělal. Už jsi dost dobrý na boj s mistryní meče. Tak, nebudem to už více zdržovat a jdeme do města. Půjdeme se pozrieť za obchodníkom a spýtáme se zase na mistryňu meča. Protože len ten vie, že kde se nachádza a len on nám může s ňou dohodnout schôdzku.
Starý to je. Pořád tě sleduju, mladíku. Kud je to ukrál a zlám ti nohy. Co bys rád? Hledám mistrní meče. Už mi začínáš pěkně lézt na nervy. Hned budu zpět. Teď pokládám, že se vrátím zpátky do 5 vteřin. Tak a teraz nebudeme čakať, ale pekne ho budeme sledovať. Kam sa vydá? Tak vypadá to, že nejde do skumbaru, ale niekde do lesa. Niekde hlbšie. Toto je jeho postavička, predavač. Niekde sa tu stratil na ráz cesty. A my ho zase budeme sledovať. Presne pojeme podľa neho. Pretože ináč by sme sa v lese stratili. A nemali by sme šancu sa to sa dostať k jej domu. Tajný vchod. Automatické opravenie tohto kmeňa stromu. Tak a tu už bude súboj. Až potom čo si starý pokecá s mistrinou meča. Ahoj Karlo. Myslela jsem, že jsem ti řekla, aby si se ztratil. Řekl jsem to obchodně. Jeden chlapec za mnou přišel do obchodu. A co jako ty zcvrknutý starý chlípníku? Vždycky si vymyslíš nějakou výmluvu, aby si sem přišel a otravoval mě. Jo, myslím, že jo. Dobře, nech toho. Je mi z toho špatně. Upaluj zpátky a už se sem nikdy nevracej. Někdo by tě mohl sledovat a pak se ze mě stane další turistická atrakce. Hej, moje chyba, divenko. Dobře, a teď zmiz. Tak uložíme si hru, pretože to bude dosť podstatné a ideme bojovať. Určite to nebude na prvýkrát úspech. Jak možno, si hej, dovoluješ vidíme. Přijít k mistrini meče bez pozvání, které jsem ti určitě nedala. Jmenuji se Guybrush Threepwood a přišel jsem vás zabít. Není na to být upřímný. Dle tvého sarkastického výrazu ve tvém obličeji usuzuju, že tě trénoval kapitán Smirk. Tak se ukaž. Můj poslední boj skončil s krví na mých rukách. To máš pravdu, nejdříve musíme dokončit, co jsem začal. Doufám, že máš připravenou loď na rychlý útěk. Ani se nemusí namáhat, já už mám pro tebe jeden připravený. Měla bych zajít do města a všem říct, aby pro tebe začali kopat hrob. Ani se nemusí namáhat. Já už mám pro tebe jeden připravený.
Nepřátelé přede mnou utíkají již při prvním pohledu na mě. Doufám, že teď už nebudeš zvedat svůj nos. Mé jméno se blýská v každém špinavém koutě tohoto ostrova. Určitě se ti bude líbit tak pohodlný život. Teď už vím, jak hloupí a oplzlí lidé vypadají. Jsem rád, že navštěvuješ své rodinné příbuzné. Jestli je tvůj bratr tak ošklivý jako ty, měl by se oženit s prasetem. Tvůj obličej vypadá, jako když už si to udělal. Bavit se žebráky je zábavnější, než bojovat s tebou. Určitě se ti bude líbit tak pohodlný život. Bojuješ jako postřelená koza. To sedí. Ty zase jak raněné tele. Dobře, vyhrál jsi. Dobře. Doufám, že jsi vyhrál jsem na první krát. Pěkně jsem to otočil. Přátelům o tom, jak jsi porazil mistryni meče. Budeš ale potřebovat důkaz. Tady. To by je mělo přesvědčit. Tak, dostali jsme další tričečko. Ze 100% bavlny. Napsáno. Porazil jsem mistryni meče. Nice. Našel jsem poklad ostrova Míry. Takže teraz nám chýba už len vyriešiť jednu úlohu, teda ukradnúť sošku guvernérke, ale to už na budúce. Teraz si uložím hru, pretože stratiť tento save by bola veľká škoda. Takže dáme si to do nového saveu.